Nedalo se předpokládat, že by je Němci jakkoliv pronásledovali, v Říši něco takového neměli v úmyslu, ani se nic takového nedělalo. Takže opravdu, pokud se našim vojákům podaří, jakože se jim to podaří, řízeně ustoupit, stáhnout se, nastoupit na vlak, nabagonovat a odcestovat žádaným směrem na Kursk a dále po transsibirské magistrále až do Vladivostoku, tak vlastně provedou jeden z nejtěžších, nejuznávanějších, nejobtížnějších vojenských manévrů a provedou ho úspěšně. A myslím si, že velkou roli tady v tom hrála opravdu ta disciplinovanost a vysoká morální síla československých legií, které věděli, za co bojují a měli motivaci se chovat jako vojáci a dodržovat veškerá pravidla a být hrdí na to, že jsou vojáci tehdy ještě neexistujícího, ale oni pevně věřili, že vznikne československého státu, Československé republiky. A je potřeba si říct, že díky tomuto nasazení těch několika pluků našich legií u Bachmače se opravdu tato věc podařila a tenkrát Bachmačí úspěšně projelo 63 ešalonů, 63 vlaků, představte si, co to je 63 vlaků ve směru od jihu, jihozápadu a západu. A to všechno díky právě statečnému boji na zdrženou toho zadního boje těch několika našich pluků. A vidíte, že německá pěchota se dala do pohybu, ale když si představíte, jak málo mužů je v tuto chvíli drží a kolika se již podařilo spořádaně ustoupit, tak musíte vidět, že to je prostě velký vojenský úspěch na naší straně. Takzvaný strategický ústup. A jestli vidím dobře, tak v tomto okamžiku celkem s velkou silou na nádraží Bachmači, na to nástupiště, kde vojáci se snaží vagonovat, nastoupit do vlaku, zaútočilo nepřátelské dalekonosné dělostřelectvo s docela velkou silou. Nevím, jak jste to vnímali vy, ale málo kdy se takové velké výbuchy vidí. Takže dá se říct, že německé velení zřejmě pochopilo konečně ten záměr našich jednotek a ten zájem na tom ústupu a rozhodlo se ho překazit aspoň za pomoci dělostřelectva, ale dá se říct, že velká část těch vojáků opravdu již ustoupila. Ty ztráty na naší straně byly a jsou velice malé nebo relativně malé a celá operace opravdu se dá vkládat za úspěch.